základní jednací skupina, takový ta, to velké kolo jednací, má 75 členů z obou stran těch účastníků, pracuje 12 pracovních skupin, další 4 podskupiny, čili to jsou skutečně desítky expertů z obou stran, ne listovky. Dá se očekávat, že otázka daní se zásadním způsobem už jako vyjednávat nebude. Očekává se naopak, že za tento ústupek SPD strany CDU-CSU budou muset přistoupit na, na přijetí nějakého zákonného opatření nebo zákonného zajištění minimální mzdy. Je otázka, jakou formou toto opatření bude provedeno, jaká úroveň mzdy bude, bude stanovena. A toto téma bezesporu patří k velice kontroverzním, protože zástupci zaměstnavatelů, kteří jsou členy a podporovateli CDU a CSU proti zákonnému zavedení minimální mzdy velice radikálně protestují, takže to bude to, to jedno z těch témat, která se budou dojednávat až do posledního konce. Další téma, které zřejmě bude mít podobný vývoj, je otázka řešení demografické krize a podpory tedy porodnosti v Německu. Obě strany, tedy CDU, CSU na jedné straně a SPD na druhé, vycházejí z poněkud odlišných východisek. CDU, CSU tradičně jako křesťanské strany podporují sociální politiku, která je zaměřená na, na rodinu, a to rodinu úplnou, klasické tradičné pojetí rodiny, a proto tedy prosazují podporu přímo právě rodin s dětmi, kdežto SPD, ale i další levicové strany spíše akcentují podporu, abych řekl tak, společenskou, to znamená podporu těch společenských veřejných služeb, které umožňují rodičům, a to v případě samozřejmě i neúplným rodinám, aby efektivně využívali levných veřejných služeb, jako jsou dětské jesle, dětské školky a další zařízení, které umožňují zejména matkám, případně matkám i svobodným, se vrátit i do pracovního procesu. Samozřejmě existuje i a diskutuje si i negativní, kritický pohled na vytváření velké koalice, především v tom smyslu, že SPD nebude moci prosadit zásadnější reformy sociální politiky a vůbec hospodářské politiky v Německu, protože na to nebude stačit síla, je to ta slabší strana vyjednávání. A tím pádem vlastně reformní představy, které byly součástí volební debaty v Německu, vlastně spadnou ze stolu, tak říkajíc. Zelení a Die Linke, kteří jsou samozřejmě v parlamentu a budou v opozici a budou o těchto tématech hovořit, prostě nemají nejmenší šanci. Dá se předpokládat, že SPD, protože byla v tom volebním, v průběhu voleb, byla důraznější, pokud jde o posilování evropského, nadnárodního evropského principu při řešení evropské krize, eurokrize, to znamená posilování pozice Evropské komise, posilování pozice Evropského parlamentu, otevřela dokonce určitou formu možného zavedení evropských dluhopisů v takovém speciálním programu. Tyto otázky zřejmě v té formě nebudou prosaditelné, nicméně SPD zřejmě při tom jednání o evropských tématech bude posilovat právě ten společný evropský způsob řešení a bude tedy tlačit na kancléřku Merkelovou proto, aby relativizovala svoji politiku, která je momentálně založena zcela jednoznačně na mezivládní spolupráci.